Dalším bodem, a to dvojkou, je zpráva kontrolního výboru. Tak já jenom velmi krátce, abych neříkala, že odkazuji na ten zápis, tak já jenom úplně krátce, protože těch bodů je v podstatě víc, které pokračují, tak jenom proto, abyste si uvědomili, které to jsou. Tak nesplněno je záležitost, která jednání o transformní kontrolního výboru, co se týká zastupitelstva, a dále věci, které doposud nebyly splněny a pokračují, je záležitost rozmístění laviček, záležitost vyjednávání o jízdním řádu, záležitost rozmístění mobilních WC, záležitost náplavky a potom provedení kontroly o dodržování jednacího řádu jednotlivých komisí. Co se týká jednání rady, tak tam navrhl kontrolní výbor se zamyslet ještě nad bodem, který tehdy řešil záležitost dotací na kočky. Potom další věc, která probíhá nebo pokračuje dál, je opět záležitost náplavky a záležitost smlouvy o smlouvě budoucí s policií České republiky. A jinak ohledně té kontroly dodržování předpisů náhodně vybrané veřejné zakázky, tam nemám co dalšího dodat. Děkuji. Diskuze. Můj dotaz, hodně zápisů místo těch bodů jednotlivých nesplněných čísel uvádět takové jednotlivé změny, čeho se ty body týkají? Já vás chápu, my o tom diskutujeme vždycky s panem tajemníkem, ale v podstatě vždycky nakonec to dopadne tak, že vlastně ty body jsou zveřejněny, že celý ten seznam existuje, takže z toho důvodu se tam neuvádí, ale já jsem teď si dovolila je takto říct, protože nevím, jestli jste si je vyhledali. Já teď jenom si můžu ten zápis toho výkladu, protože vy jste nejde do města a pravděpodobně jako občan, který si ho asi rozklikne, budeme se strávit potom další půl dnem tím, aby dohledával jednotlivé změní těch čísel. Jestli to je teda jako záměr, aby to teda tomu občanu bylo stíženo, nebo jestli je to... Ono na název bodu taky není úplně stížený, že jo, tam průmyslové předeštění úplně všechno v tom bodu. Ale rámcové je tam aspoň okruh jakoby záležitosti, které se to týká vždycky. Tak jako to paní doktorka teďka vysvětlila, tak myslím, že stačilo prostě říct dvě, tři slova a všichni jsme věděli, o co jde. Protože my jsme si to vyhledali a navíc tušíme, o jaké body jde, když to ten občan, který si přečte zápis kontrolního výboru, netuší vůbec nic. Tak nějaké heslo je to vlastně. Samozřejmě pak, když by ho to zajímalo víc, tak se to vlastně může pak už pod tím bodem najít dopodrobně, že jestli se tam přesně podělo, co se čili jako připomínka, že bylo konstatováno, že to jsem akceptoval. Pojďme dál, jako zprávě kontrolní. Mám teda dotaz ne na paní Lužovou, ale na předsedy jednotlivých komisí. Zda došlo k nějakému posunu ve věci jednacího řádu komisí, zda mají schválen, zda řešili změnu jednacích řádů nebo schvalovali stávající jednací řád. A týká se to teda asi pana Lajna, pana Jekeše, nevím, kdo tam je dál. Pan Tejný Žrancí Hrantové, Grafové, Životní prostředí, dotační odpovědí. Já dotační životní prostředí, pokud to padá na mě. Já musím přiznat, že komise životního prostředí se teda konečně sešla. I když teda nekompletní, že tam chyběly dva členové. A z toho důvodu jsme teda vlastně nepřistoupili k nějakým zvolení nebo jmenování předsedy. Takže tam teda musím přiznat, že ta činnost je zanedbaná. Ale já jsem se teda s panem starostem dohodl, který teda zvolal to jednání, že teda ta činnost bude nějak zaktivována a příště nás budeme moc referovat, protože ta činnost je nějakým způsobem už probíhající. Já bych to teda k tomu řekl toto. Já jsem se samozřejmě prohlížel činnost komisí, tam mě musí zajímat. Konstatoval jsem, že některé komise pracují a dobře, na některé chodí. A protože komise životního prostředí nepracovala dle mého zdanou představ, tak jsem ji svolal. A bohužel zástupce jeden kolega Pacek se omlouval, neměl čas. A jedna nekomunikovala členka. Takže jsme se například v této komisi dohodli, co je potřeba udělat v nějakém termínu a myslím, že už to teď bude fungovat. Já nějak mám tady zápis nepsaný v ruce, já zkusím to pokusím po víkendu přepsat. Komise školská se schází. Komise školská, jsem reagoval na poslední připomínky a ozval jsem pozvánku všem. Bohužel jsem zjistil, že některým teda to nedošlo.
pozval jsem vás na poslední chvíli, protože je problém dopředu určit termín, aby se ty čtyři lidi, teda plus, kde jsme měli předtím dohodnuto vždycky v tom zařízení, byli jsme ve škole, teď to byla umělecká škola v prosinci, kde jsme měli problém dojednat termín s Láďou Klementem, nakonec jsme ho teda určili, takže na poslední chvíli jsem dával nějaký termín. Takže jsme tam sešli, přišla tam Hana jako host, kvůli tomu, že jsme projednávali nějakou součinnost v rámci kultury jako v základní umělecké škole města. Je z toho nějaký zápis, já ty zápisy pošlu návrh města a bude na rozhodnutí radě, jestli teda budou být veřejný nebo neveřejný, ale jako existuje v tom prostě zápis a samozřejmě to se bude únoru, nevím přesně ještě termín taky. Pokusím se to dát dopředu s nějakým předstihem, pozvu vás na schůzku jako školský komise. Tam spíš bylo takové to jednání, že pak, když tam byly ty ředitelé těch škol a my bychom se tam sešli jakoby v tomhletom složení, tak trošku jako to, ten účel té schůzky jako byl trošku kontraproduktivní, protože v tomhletom jakoby složení jako úplně není problém jakoby říct nějaký problém, vyslovit ho a k němu se složit, ale ta první jakoby zkuska měla být k tomu, aby jsme nějakým způsobem se řekli ty formy spolupráce, to spíš o komunikaci, než takovou větší složení. Ale nicméně jsem vás pozval a opět pozval. Můžu jenom ten dotaz zněl, jestli jste řešil ten jednací řád, jestli se měnil nebo neměnil? Jednací řád se v podstatě neměnil, protože my jsme byli ustanovení, zvolil se předseda, řekli jsme si, jakým způsobem budeme komunikovat, kde se budeme scházet, četnost, zápisy a tam akorát šlo o to, jakým způsobem a koho pozvat. To byla jediná změna, kterou jsme udělali. Jinak se v podstatě nic neměl. Kolik jiného ještě? Ano, technickou připomínku, že na všechny vlastně členové komisí, že web města umožňuje, tentokrát předtím to nebylo, abyste měli svůj prostor na ty všechny související dokumenty. Tak, jak to máte na dotační komise, už to využívá kontrolní výbor a investiční výbor také. Takže pokud byste chtěli své zápisy nebo nějaké informace, tak mě to prosím pošlete a tím pádem to můžeme sledovat pro ostatní. Tam přesně směřoval můj dotaz k zápisu ústavní komisí. Zda se to teda zmínilo, nebo zda platí, že mají být zveřejňovány na webu města. Co se týče ostatní bodů, tak všechno souhlasí, rada města zadává komisní úkoly, na kterých pracujeme s vámi, vidíme se minimálně jeden kvartál, víckrát, co je ten pozvání posílám všem zastupitelům, co se schválí. Takže jsme u zprávy kontrolního výboru. Bavíme se o tom zprávy kontrolního výboru. K tomuto tématu ještě někdo. Usnesení zní 2.8.2015. Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis kontrolního výboru ze dne 6.1.2016. Kdo je pro přijetí usnesení? Takže 13. Thank you.